Tak jo, máme tady druhý den, jak jsem říkal, jedeme na Stras do Olomouce, jedem Tony a já, máme to naleštěný, máme to vypucovaný, takže vám ukážeme nějaký záběry ze srazu a to asi tak všechno, takže si užijte videjko, dejte nám like, odběr, okomentujte nám to celkově, budeme rádi za to, takže čau! Tak jsme na místě, udělali jsme si takový trošku větší výlet. Původně jsme mysleli, že to bude v Olomouci, ale je to tady u nás. U nás? Nemůžu asi úplně říct lokalitu. A je tady spoustu aut, je tady spoustu pěkných aut a Tony a já něco natočíme hezkýho, tak se na to koukněte a užijte si to. Tak, kofola by nejá, tak...